všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme dvě videa spojený v jedno, protože ani jedno z nich by nebylo dostatečně dlouhý, takže tohleto video bude trošku delší. A máme tady vlastně, co si beru s sebou, tentokrát už to nebude jako v oblečení a tak, ale bude to fakt jenom co si sebou zabalím, protože se mi to změnilo a jak bude probíhat můj den. Já bych začala teda tím, co si zabalím a pak půjdeme na ten den. Takže, dělala jsem teda video, co si beru s sebou a tam jsem ukázala úplně prostě jiný věci. Ukazovala jsem tam baťoch, Violety ze třetí série, ale nakonec si budu brát tohle a hned vám vysvětlím proč. Protože se mi změnilo to, že jdu na meet and greet, což je vlastně VIP, setkání s týny, takže v tom VIP je teda speciální merch jenom pro ty, co si zakoupili tuhle stupenku za 11 000. No a dostanu teda baťoch z týny, přesně tenhle ten, akorát na něm prostě bude týny. A takže já bych ten baťoch ze třetí série neměla kam dát, protože si tyhle ty věci všechny strčím do tamtoho týněnýho baťohu, abych ho mohla nosit hned na sobě. No takže proto si beru tohle, bude to teďka trošičku plnější, protože tam mám tu speciální věc pro týny a to je teda ten poštář, jestli si pamatujete z Asku, ale všechno vám to ještě ukážu. Takže první věc, kterou tady mám, tak je selfie tyč. Ta je důležitá strašně, protože celou dobu budu natáčet na selfie tyč a ještě abych nezapomněla, tak tam teda bude i stojan a kamera, jak už jsem říkala minule, ale tím teďka natáčím, takže to vám neukážu. Selfie tyč je růžová, protože prostě mi objednávala mamka v tu dobu, kdy jsem byla úplně strašně zamilovaná do Violety a Violeta byla růžová, fialová, tadyhle z té barvy, že prostě se milovala růžovou, plus tady mám takhle ještě víu. No, každopádně prostě nevím, co říct, selfie teče důležitá věc. Další věc, kterou tady mám, tak je nejdůležitější věc a to peněženka s penězma. Mám tam teda mnohem víc euro, než jsem vám říkala, než vlastně jsem si chtěla kupovat, tak jsem se vyměnila o trošku víc, plus ještě mi rodiče přidali, takže koupím 3/4 z toho merče tam, takže bude ještě zajímavý. Budu vám teda dělat haul tam teď. Pak tady mám teda tu věc pro týny, mám tady tahle ten poštářek, All You Need Is Love, je to teda srdíčko, šila jsem to z mýho trička, je to věc s panými poštářem, který je teďka strašně placatý a spí se mi na něm blbě. Další věc, jo, hodně důležitá, protože jedeme 3,5 hodiny, takže sluchátka a k ním samozřejmě patří taky mobil, takže. Pro mě důležitá věc pro týny, co mám, tak mám tuhle tu obálku a to už teda víte z Asku, pokud jste ho neviděli, tak si ho pusťte tady někde v průběhu videa, bude nahoře. Mám tam teda ten pytlíček a pak tam mám knížku pro týny, ale to si pusťte v tom Asku. Takže tak. A potom tady mám úplně nejdůležitější věc celého dne a to jsou vstupenky. Takže přišlo mi to teda z Hamburku a mám tady teda vstupenku na meet and greet a vstupenku na koncert. To postupně chýlí ke konci. Mám tady zase další důležitou věc, já si sebou neberu zbytečné věci. Je to teda powerbanka a tady je k ní kabel. A to proto, že budu celý den natáčet a poslouchat písničky, takže moje baterka bude furt prázdná, takže celý den budu připojená na téhle věcičce. A poslední dvě věci jsou... První je takový obrázek Teeny God Me Star The Tour, nechci tady ukázat, je to příšerný, ale shineuje to, prostě, víte co, třpití se to. My jsme to s Janičkou tohoto jsme vyráběli přes telefon, já jsem to vyráběla doma a ona mi radila, co mám dělat. A takhle jsme spolu telefonovali asi 3 hodiny a vzniklo z toho tohle. Takže, prostě Janička. No a poslední věc je Siempre a tu lado, Tiny a Tinista. A tohle to budeme teda mít při písnice Siempre Brillarás a je to teda
Všichni to budou mít vytisknutý na papíře, já jak se znám, já bych to prostě zmuchlala, takže já to mám ještě přilepený na čtvrtce, plus to mám ještě celý oblepený izolepou, plus to mám ještě v téhle folii, protože já se znám, já fakt věci mačkám a ničím. A to bylo všechno z tohohle z toho. A teď můžeme jít teda na můj den. A ten bude probíhat teda, nevím. No, zkusím vám to tady nějak vymyslet. Takže ráno vyrazíme z domova kolem 8. A na místo bychom měli dorazit kolem 12. Protože s Janičkou máme před halou sraz ve 12. A ano, budeme mít 4 hodiny času, ale neříkejte si, že jsem blbá, jo. 4 hodiny času, prostě ty lidi tam budou čekat třeba už po 10. A i kdyby ne, tak tam budou už minimálně od těch 12, ale my s Jančou chceme být první mezi prvníma. Jelikož 15 000 lidí jde jedním vchodem a meet and greet VIP, což jsme my, jdeme jedním vchodem, kde bude jenom 30 lidí, tak přece jenom tam ty lidi budou, takže my chceme být prostě úplně první, ale ještě předtím chceme obejít halu a vyfotit se u těch plakátů Týdny od místa de tour a tak. No a teď teda zpátky k tomu vchodu. Tam teda dostaneme náramek meet and greet a dostaneme ten VIP merch plus teda tu visačku, která bude vevnitř, a zkontrolujeme nám lístky a jdeme dovnitř. No a jelikož tam budeme první a tam těch 15 000 lidí, nevím, jestli tam bude spát, tak my prostě budeme první u toho merče. A jak už jsem vám říkala, já vykoupím 3/4 z toho merče, protože mám fakt hodně, hodně peněz, hodně. Prostě potřebuji tam být první, abych si oskoušela velikosti, ošahala materiál, všechno znáte, prostě všechno musí být dokonalý. No a vevnitř budeme mít teda ještě 2 hodiny času a ty budou zase na focení u pódia, focení před pódiem, focení u plakátu, focení před halou, u haly, všude prostě. Prostě potřebuju hodně času na focení. Tak jo. Pak začne teda koncert a ten, já sedím teda zhruba, tak asi představte si, že je tady takhle jakože ta hala, tak já sedím tady, Janča sedí tady, pódium je někde tady a my s Jančo se při písničce, při Beyoncé se, takhle já se propíšem k ní, ona se ke mně přidá a společně půjdeme sem. No a pak po písnice Beyoncé vždycky Týně řekne, ať jdeme dopředu. Takže my s Jančou budeme první vepředu. Mělo to být Miss a Great Escape, para, blablabla, tady ty věcičky, jak jsme to tam vymýšleli. Ale nakonec to bude Miss a Beyoncé, protože se plány celkem změnily. Takže tak. V Polsku to bylo zas úplně jinak. A pak teda skončí koncert a no, nevím, jestli tady, ale jo, tak prostě máme být někde vepředu u pódia, kde si nás vyzvedne nějaká paní a všichni půjdeme dozadu směrem na meet and greet a půjdeme dovnitř do místnosti, kde teda budou připraveny židle, bude tam takový jakože takový pás, kde bude mít Týny jednu židli a za sebou pozadí, kde bude všude napsáno Týny a my tam budeme sedět a Týny přijde. Přijde Týny, že ona bude ode mě kousíček. A potom jednotlivě budeme chodit k ní. Já furt nevěřím tomu, že obejmu Týny, prostě ty bogy, co já jsem si říkala ještě před půl rokem, co já bych dala za to, prostě si jenom na ní šáhnout, prostě. Chápete? Já vím, že to zní úchylně, ale já se prostě těším, až se na ní šáhnu. To je prostě nereálný úplně, takže jsem na to zvědavá. A celý to samozřejmě budu točit na kameru, aby to byly skvělý záběry, aby to byly jakože kvalitní záběry. A pak teda po meet and greet se ještě přesouváme k autobusu. Sice už tam bude spousta lidí, protože už budou čekat přesně po koncertě, když my budeme ještě na to meet and greet, tak ale my se s Janičkou buď to procpeme dopředu, nebo někam, kde lidi nejsou, nebo prostě nějak to vymyslíme. My totiž s Janičkou jsme takový jako takový hroši. My bychom se dokázali docpat do první řady kdykoliv, jakkoliv.
Protože tak ty lidi neznáte, že už je nikdy neuvidíte, takže je vám jedno, co si o vás budou myslet. Takže jsme zlí. Řekla bych, že jsme zlí. No a u toho autobusu se nám ji nejspíš jako nepovede zastihnout, i když možná by mohlo. Kdyby jo, bylo by to prostě dokonalý. A kdyby ne, tak prostě jít tam jakože uvidíme u toho autobusu. Já jsem na ten autobus strašně zvědavá, já ho prostě chci vidět a chci si ho vyfotit, takže proto tam jdeme. Takže tak. No a pak pojedeme domů a vypadá to, že se domů dostaneme kolem 2 ráno. Jestli vůbec. A druhý den samozřejmě do školy nejdu, protože budu úplně tak strašně z toho nadšená, že nebudu moc spát, takže bych se nevyspala, protože my hnedka ten druhý den běžíme přes polní běh, což je několik kilometrů běžet. Já bych úplně nedala. Takže já budu doma, sestříhám vlog a ještě musím připravit projekt do školy, protože jsem se zavázala, že ve čtvrtek 20. 2 dny po koncertě udělám projekt o tom koncertě. Celou hodinu. Řekla jsem učitelce, že potřebuji celou hodinu, takže to bude také ještě zajímavý. No, každopádně, tohle to bylo všechno z dnešního videa. A víte co? 3 dny do koncertu. Jsou to 3 dny do koncertu. Pane bože. Já asi umřu. Mějte se krásně a uvidíme se na koncertě.